Petr Hejtmánek s Michalem Cibulkou. Startují ve stejné třídě jako posádka, která nás právě teď opustila. A jestli jsem se koukal správně, tak kluci tady loni tu třídu vyhráli. Slavnostní vyhlášení výsledku a pochopitelně taky související předání pohárů těm úplně nejlepším, přičemž už o hodinu dříve, tedy o půl páté, tady přivítáme nejúspěšnější historiky. Co viděl? Počkej. Ne. Oh.